Pan Odvárka je tady? Je. Je? Tak to je dobře. Teď se podíváme. A tohle máme k té gramotnosti. Tady dostal žák za úkol. Napiš ke každému číslu název slovního druhu a dva příklady. A teď je to očíslovaný 1, 4, 5, 10. A ke každému číslu měl napsat slovní druh a dva příklady. Tak u jedničky on píše podstatné jméno 1 a 1 jsou 2. U čtyřky píše číslovky 4 a 4 jsou 8. U pětky píše slovesa 5 a 95 je 100. A u desítky citoslovce 10 plus 10 je 20. Takže se s tím vypořádal takovýmhle způsobem. To je učení, že nerozumíte ani základu, ani zadání, ani výsledku, ani studentovi, ani učiteli. Dál. Tohle už je jednodušší. Při močení mávejte, zabráníte tak automatickému zhasnutí osvětlení. Je možný, že při močení, když máváte, můžete si malinko znehodnotit oblečení. Tady nový název státu po tom, co Esterka vyhrála, tady Esterreich. Upozornění na termín výměny elektroměrů den únor až březen od 8 do 15. To znám, mě volá kurýrní služba, říká, doručíme vám to mezi 9 a 18 hodinou. Já říkám, hlavně, když to bude letos. Já si čas udělám. Taky dobrý. Obklady a dlažby naleznete v oddělení obklad a dlaže. Zajímavá informace. A sova zblízka zapozovala na dopravní kameru. Vypadá, že je malinko podrážděná. Ale... Tak, to by bylo všechno.